Hni se! Hni se, ti říkám! Počky! Nebudu! Počky na mě! Počky na mě! Proč bych čekal? Počky na mě! Tvůj to byl nápad na procházku v noci, když je tma! Počky! Počky na mě! Nepočkám, ti říkám, nepočkám! Když chceš, tak umíš bejt rychlá, víš to jo. No jo, když to mi víže, přijde jo, to, důchod, to si u dveří hned. Svátek. A teď jak smrak se vlečeš. Nech toho nešermuj tady, panenko, skákavá. Kdyby tady seděli nějaký dva mladí, co by se ale tady prosím, cismali, ty nemůžeš, tak si mohl nemůžeš si ten hlas holí, posadit jináč. Tebe. A co nemůžeš by potom život žádnej? Jak sirena, jak houpačka, jak za války, horší než no, za války, no, no, když nalítávali to na nás. Jo. To skončilo kdyby na mě aspoň. Počkal aspoň chvíli, říkám porad. Čekej a čekej a voní. Co čekej? Já to tady se zapíchnu a nepůjdu jinam. No nechoď. Třeba přijede nějaký aspoň jsem tě doběhla. Teď jsem tě doběhla. Nemakej na mě. Je, kde to jsme? Tady je to pěkný. Jo. No. Jo. No jo. A víš, co ti řeknu, Růžo, že to je teda pěkně sprostý. Jo. To je sprostý, jedním slovem strašně. To je krásný listejček. No, to musí být opravdu jak krásný. Jak padá, takhle on ti padá. Ježíšmarja, no, tohle je hnusný, že to říkáš, já to nemůžu počkej, vidět. Počkej, ne, nech toho tamhle. Pšt, tam někdo bydlí. No tam někdo bydlí. Takovej ten s tou čepicí, ten datel. No, no a ťuká, když to říkám, no. Datel. Co to je? Ježíš, to je ta růžo. Hůl, to je naše. Už to bude století bez mála, co jsem tě za ruku vzal. To je ta naše. Jako květ si se smála, když pod tebou cvrček zabrzal. Měla z vlasy, jak mávra křídla tvý hubič. Ty byly jak povidla, bývala jsi pěkná a pěkná. Ej, prosím tebe, ještě raz se to uvidí. Bývala jsi pěkná a pěkná. Seš furt, to je řečí na jednom dnu. Teďka, počkej, teďka, já. Počkej, ne. Už to bude staletí bez mála, no. Co jsi prvně řek. Co jsi to tehdy řek? Mám tě rád. Přízka snad už stokrát opadala, mám tě rád, pak znělo vícekrát. A spolu, o tom, že jsme spolu švitořili vrabci od polu. Až k Jindřichovu Hradci, ta naše země česká, naší lásce byla souzená. Ještě, ta naše země česká, ježišmarja, to je lásce byla souzená. A teď kdo? Ty, já budu, nejsem pazourů, tak dobře, tak ukaž, dělej. No, a když to vydej hůl, tak no. Vládla dřív tak hebká, už pár jar svírá bílou hůl. A z tvé hlavy už je málem lepka, zachraspíš, kdybych tě obejmul. Zubatá si na nás kosu brousím, půjde práci ruce, nohy frousím, nouzi přízka na poslední opada. Já však na věky tě mám rád, přízka na poslední opada. Já však na věky tě mám rád. Všichni tam musíme proč být spůrný, stejně z nás zbytou jenom dvě urny. Nakonec tak při měsíčku letnovou si dáme hubičku. Ještě. Nakonec tak při měsíčku letnovou si dáme. Ty si to pokazil. Proč si křískl? Ne, ty jsi tam něco meknul. Já jsem říkala, dej že to bylo sem. Jako hubička taková. Babo, to je moje nepřej křídlice. Si mě, já tě přetanu. To dej je to moje sem. Křídlice, ať mě dej to sem. A zaspívej konec.
nezaspívám. Nezaspívej konec a já ti udělám to správně. Zaspívej konec, Růžo, ne. Prosím tě, mám tě prosit. Jo, prosím. Prosím tě, zaspívej konec. No tak zaspívám. Tři, čtyři. No. Konec, no. Ne, konec. Ty písničky. Který písničky? Teď si dáme hubičku. No, tebou no. Si v životě žádnou no, hubičku. Dělej. No co je? Nežvaň a dělej. Tři, čtyři. Plechovou si dáme. No co no, to bylo a je to věda. Tohle to byl nemusela konec. To, to dej mi to, to je moje na křídlice. Tohle to, že byl konec. Už s tebou nebudu. Kdyby to někdo ani slyšel, tak se nám vysměje. No, to ti teda řeknu. Jdi pryč, já taky jdu pryč a už s tebou nikdy nikam nebudu. A začnu si nový život. V životě s tebou sám nikdy se nikam už nejdu. Prosím nikdy tě. Mě nikam nedostaneš. Ježišmarja, Růžo, kde seš? Kde jsi? Růženko! Dávej na sebe pozor, opatrně, tě Růženko nemusím zase někde od někaď tahat, protože nevím, co by si beze mě potřeboval.